vole, to nějak klouže dneska. Kata, co ty děláš, Honzo? No, startuju to, víš, že to nejde? Zí, nemáš nacepovaný. To československá svíňa. A dívej se. Na chluku na kopre. Hop. Tak nazdar, sousede, s tou motorkou sněl teda pravdu. Tak já ti ho teda ukážu, mám zaparkovanou garáži, vole. Je to čistokrevný závodní stroj o výkonu téměř 50 koní. Tak se jdem podívat, vidíš to? Tady jsou závodní boty, přeskáče, vidíš to? Zapínání, všecko, klouby, vole. Nasadíš, zacvakneš a jedeš. A teď se jdem pojádat toho stroja. Zadní drapáky, kotoučová brzda zadní, titanová vidlice, rezonátorový fukovej, kryty, vole, brzdy a spojky, vole. Přední kotoučová brzda, vole. Motor, chladič motoru. Prostě raketa na kolech. Tady ten stroj je schopen porazit i Karla Mladýho Orgoňovýho se svým strojem, protože má větší výkon a hmotnost. Ta motorka neváží ani 80 kg. Všecko je to odlehčený kovový součástky.